欢迎回来。美国神韵世界艺术团五月三日在捷克的首场演出，在富丽堂皇的布拉格国家歌剧院拉开帷幕。大幕拉开，天国世界的盛景如同镶嵌在画框中的油画一般。演出中途，观众们忍不住地为舞台上美丽的画面和演员们表演的高难度翻腾技巧鼓掌喝彩。演出结束后，全体观众起立鼓掌致意，合上的大幕一次又一次被观众热情的掌声催开。最后一次谢幕过后，过了许久，掌声持续不断。Že pro profesionála je to dobré vidět i z tohoto důvodu, i když si myslím, že ten dojem toho výtvarna a té krásné hudby vlastně takový jako mě to působí celý takový, že to je takové pohlazení na duši. Tak hudba je moc hezká, moc mi to líbí, orchestr je skvělý a celkově to na mě působí hrozně hezky. Moc hezký zážitek pro mě určitě. Napřed velké překvapení a postupně jakoby jsem byl vtahovaný i do těch příběhů, i do té jejich techniky, i do toho výrazu, takže jsem se nechával postupem toho představení strhávat. Tak to představení se mi strašně moc líbilo, protože jako hudebník mám jako cit pro hudbu a strašně se mi líbilo, jak bylo spojené hudební cítění tradičních čínských nástrojů a v podstatě pro mě evropské hudby. Ty byly úplně úžasné. Já si myslím, že ty výkony byly úplně jako neskutečné. Úžasné. Úžasný. A představení se mi velice líbilo. Musím říct, že jsem nic takového ještě neviděla. A co mě nejvíce zaujalo, tak byla ta technická preciznost. Tak inspirace tam bylo spousta. Pro mě tedy především té taneční a výpravné celkově. 结束了布拉格的演出，神韵世界艺术团还将赶赴布尔诺进行两场演出。新唐人记者殷恩、中原、捷克布拉格报道。